zadnička je toto Ferrari. Máme naštartované, hýbeme sa, nepočujete nič. Otázka. Myslíte si, že Enzo starý Ferrari by si niekedy bol myslel, že bude na svete tisíckoňové Ferrari, v ktorom sa hýbete a nepočujete absolútne nič? Čo si ty o tom myslíš? Čo by povedal Enzo? Ja myslím, že by ste možno aj počítal už v tej dobe. Tu nám svietila taká biela, aha, tuto je, teraz vidíš kontrolka, že vidíš, že motor je ešte studený, všetko. Je to halo. Zajímaš, toto je kľúč hranaty, presne tak, ako by ho vyrobil sám intergalaktický Marshall Philip. Spiatočka sa radí sem, Erko, bim, a sme v spiatočke, máme tu nastavené kamery, signály, všetko a ideme si to autínko cúvnuť. Tak a zase sme v režime vysávač. Teraz to máme v pečku, vypli sme motor, auto zasíti, zapúka, zapráska a sme zaparkovaní. Tuto je miesto na kľúč. Ak máte auto vložený kľúč, tak je tu takto pekne zapracovaný. No a my by sme v tomto momente mohli vyliezť von a konečne začať video s týmto autom. Tak sa poďme pozrieť na to, čo tu máme. Ferrari SF90, 1000 koní, sériovo robenom Ferrari. Nie je to žiadna limitka. Toto nie je náhrada LaFerrari, ale určite technológie z LaFerrari sú v tomto aute zakomponované. V8 twin turbo hybrid pohon. Cena 16 miliónov českých korun alebo nejakých 550 tisíc eur a vyzerá to ako docela solidné UFO. Hranatý človek, ktorý je veľmi zameraný na klasiku a na tradície a podobné veci. Čo si myslíš o hybridnom 1000-koňovom Ferrari? Ktoré má tie elektromotory vpredu a za toho normálneho režimu, treba, že ak som ja teraz to auto posúval, tak v podstate to bola predokolka. Design není láska, tá technológia je kontroverzní, ale ja si myslím, že funguje. Design je láska. Spomeň si na F50. Pozri sa ale, jak to vyzerá na videu. Ale jo. Je to krásne. Za pár let si mi začne líbiť. Ale ešte pár let. Čiže myslíš, že je to taká podobná vec jak s BMWčkami novými? Že vždycky keď vylezu, tak je to taký dosť humus a potom... Ja som si na to zvykať ešte. Se nelíbí ani LaFerrari design. F50, Enzo, F40, 288 GTO. To sú nádherný super Ferrari. A nebo Testarossa 512. Ja musím povedať, že za mňa, mne sa naozaj páči, že Ferrari sa vrátilo k tomu, že dáva 4 svetla dozadu, pretože malo pár rokov, keď si spomenieš napríklad na Fiorana a na tieto, že dávali iba jedno svetlo vzadu, myslím, že aj F12 mala iba po jednom svetle vzadu a musím povedať, že Ferrari si zaslúži mať dva páry svetiel vzadu. Podívej, jak ten koník jde přes tú hranu, to je zaujímavé. To je zaujímavé, že áno, tak to pretrčá, ak to vidíte. Tento zebrin a má tam držáček a ináč tu máme takto zakomponovaný tento karbonový spoiler a takto to prechádza až sem k tomuto kobylincovi, ako vidíte, takto tu. A ešte jedna vec, čo ty rád kontroluješ, difúzor je skutočný alebo je to iba... Je to mačeta na vítr, tak jak má být, tady je konečne difúzor. Konečne to není hračka. No tak ako keď sa pozriete zvnútra, vidíte tam tie žľaby a tie kanáliky na vedenie vzduchu. To sa vždycky vlastne hovorilo o tom, aký je rozdiel medzi Porsche a Ferrari, čo sa týka aerodynamiky, že Porsche malo rado kontrolovať ten vzduch nad autom a Ferrari pod autom. Pretože keď sa pozrieš nejakú GT3 RS, GT2 RS, tak majú brutálne veľké krídla hej vzadu a Ferrari aj špeciály, alebo pista, alebo všetky tie okruhové špeciály nemajú žiadne veľké krídla. Tak ono celkové design Porsche nechal ukrást Adolf Hitler v Československu, že jo, tak jako od té doby za design moc neutratil, od té doby to bylo pořád stejný. To placa dáta Trabrouk, jako nic víc. No? Porsche je úžasný auto, je to úžasný nástroj, ale designově to není nic. No a ještě jinak takto, jak tu teraz jsme, pozri se na tyto středovo umístěné výfuky, jako vyzerají docela brutálně a jsou to, a no, ještě člověk vidí tu klapku, vidíte tam, jak tam je ta klapa, klapacia klapka, jedna druhá. 550 tisíc eur za takéto autínko. A túto takúto malú klitorisoidnú kamerku. Myslím si, že tým, že sme tuto vzadu, by sme si mohli otvoriť túto zadnú kapotu a pozrieť sa na to, ako to vlastne vyzerá pod touto kapotou. Takže Felipe Massa, prosím ťa. No a sme doma. Ináč ten kľúč je dnu v aute, auto je odomknuté a toto je zase klasické Ferrari. Aj keď to je úplne brutálne... Povedz mi ty, čo si o tom myslíš. To auto je odomknuté, kľúč je vnútri a ono to pípa. A to dáte za auto 16 miliónov českých korún. Aspoň je ten kľúč moc hezký. Moc hranatý. Moc hranatý. Ale, a počkaj, ale aj kožený. Ale ten kľúč je aj kožený. Áno.
Takže to máme. Ale jdeme na to. Ale to je konečně něče, čo normálně definuje nás dvoch, jak len sa dá. Ono to je koženohranaté. Takže 1000 koňové Ferrari má koženohranatý kľúč. Ale to je i interiér 512 R, je taky koženohranatý. Nádhera. Může něco víc definovat Talianov, než to, že dáš 550 tisíc eur za auto a to auto bude pípať, aj keď je odomknuté, aj keď má dnu kľúč a alarm bude pípať, keď ty otvoríš dvere. A pritom to auto není zamknuté. Tak mi vysvetli, jak může pípať alarm, keď to auto není zamknuté. Respektíve, môžeme aj robiť toho devil advokáta čertovho, že... To je za tolik peněz. Hej, presne tak. Když to zapomeneš někde odemčené, tak ono to po nějaké době... No, presne tak. ...zaparmuje, i když je klíč vevnitř. Presne tak. Ale, akože dáva to zmysel? Úplně ne. No, a tu sa pozrite teraz. V tom starom, v tej 512 TR-ku, no samozrejme, aspoň tú tyčinku tu máme radi mechanické máme veci, tyčinku, ale... Odprúženú. Pičinku, odprúžená pičinka. V starom 512 TR-ku sme mali krásne nanitované kovové štítky no, a tu už máme iba nálepku. Tak podívej, nálepka. A podívej, podívej, chyba. Normálne výrobní chyba. Tady je normálne skřípnutá podložka. Nesedí ty podložky tam, je to prostě normální klasický ošklivý italský plast, zvláštně přidělaný. 550 tisíc eur. Auto je vlastně jako de facto úplně nové a čeká se na něho 2 roky. Že 2 roky čekáte na to, než vám skřípnou podložku, ale... Musíme uznat jednu věc. Je to chyba, pozri je sa. To fakt drobná chyba na kráse, zbytek je úplně úžasný. Ten motor je fakt za zadnými sedačkami úplně a vrazený tak hluboko, že aha, já mám načehnutou ruku a ledva se ho dotknem. Je to twin turbo V8, 4 litr, jak se nemýlím. Ano, je to 4 litr twin turbo V8, velmi kompaktní. Nie je to horuce Včko, tak jako moderné Lamba, BMW, Mercedesy, které mají turbo v středě, toto je staré klasické V8 twin turbo, které má turbo po bokoch. A ještě jedna věc, co se mi páčí, jsou naozaj tyto žabry a toto plexi, které je velmi podobné tomu, jak to bylo na starých F40. A páčí se mi, jak to ještě takto prehnuté trošku ta preliečina, aby vlastně kvůli aerodynamiky, že tento vzduch prudí takto a nezabera nám tato hrana. Ušel to Mariani. Tam máme atmosférický. Počkaj. Wow! 12 válec atmosféry. To je trošku jiný zvuk. Toto auto stojí tak polovicu, čo stojí toto, ale znie asi tak o 1000-krát lepšie. Pretože toto tu, povedzme si na rovinu, znie tak trochu ako keby bolo spod poplona, je to tým, že to je turbo. Čo sa týka ale rýchlosti, tak toto je asi o také 2 levely trošku ďalej. 2 levely to nejsou, Je to půl level. Půl. Nezhodneme se v tomto. 800 až 830 koní atmosférických, tady je 1000 s turbami a s hybridem. 100-220 jsou baterky. No však, ale to je přesně to, co ti dává ten... Tady je twin turbo 8 válec 4 litr fouka. Aby som... Tam je atmosférický, nejsilnější atmosférický motor na světě. Pre ľudí, ktorí jednoduchšie pochopia inú chronológiu a metafory, tak ja vám to vysvetlím. Tamto auto je ako len taký silikonový vibrátor a toto je ako silikonový vibrátor, ktorý aj má baterky a vibruje. Chcete sa mrdať sami, alebo chcete, aby to mrdalo za vás? Toto bola vlastne vstup za všetky ženy a televízne diviačky, týmto vás pozdravím. Bosk na rozlúčku, karná tvár, rozhrešenie, bim, a my pokračujeme v teste. Filip, prepínam, takže vraťme sa späť k tomuto autu. Motor je vsadený hlboko, máme tu nejaké plastíky, a mi sa páči celkom tieto dierky tu. Až dierky všeobecne sú sympatické. Konečne sme sa zhodli po dlhom čase. Jediná cesta k takovému výkonu je táhle technológia, no? Nebo nejrozumnejší. Protože zachováváš nízkou hmotnost. Máme tady Bugatti Veyron, Chiron, které mají přes tisíc koní, ale tohle auto pořád má 1600 kg, takže zachovává i nízkou váhu a umí sportovně jezdit. No. Takže když uděláš obrovský 16 válec s X turbama, tak jako ten výkon dosáhneš taky, ale tady ten výkon dosahuješ při takhle malém kompaktním motoru, který jakoby uneseš v ruce pomalu. Ano, ale... No, ale ta baterka samozřejmě je hrozně těžká. Sympatické mi to úplně není, ale vím, že to jako funguje absolutně a že to je prostě jako... Já bych ale chtěl podotknout jednu věc. Tu máme 1000 koní a Chiron má 1500 koní. Čiže sice má pravdu Filip v tom, že vraví 16 válcov 4 turba a že máme o 500 kg viac, ale aj o 500 koní viac. Akože a 500 koní je... A Chiron stojí 3,5 milionu eur a tohle auto stojí 550 tisíc eur, takže vlastně je to velmi relativně levná cesta k extrémnímu výkonu. Jestli to auto stojí 16 milionů korun, tak jako koupit auto, které má za 2,5 vteřiny na 100, za 6,7 vteřiny na 200 nebo za kolik, 1000 koní a je to Ferrari, takže si bude držet hodnotu. Tím, že se na něho čeká 2 roky, tak všichni znají tu exkluzivitu. A já si myslím, že to jako investice není špatná.
A já se teda trošku rozkývem a přesně jsem chtěl ukázat, že čo stojí tuto za nami, lebo máme tu... Obě ta auta jsou pro mě zajímavější, víc sexy. Lebo máme tu 992 Turbo S, které... Nerad bych znevažoval technologie tohoto auta. Ako viete, je asi v tejto dobe najrychlejší zrychlujúce auto na svete a toto auto tu je v pružnom zrychlení ešte rýchlejšie samozrejme, ale z miesta nie je na svete asi nič rýchlejšie než toto tu auto. Chiron Sport zrychlí určite rýchlejšie než to Porsche. Ale musíš si uvedomiť, že stojí 90 milionov. Ja hovorím ale o štarte z miesta. Chiron Sport opravdu má nastavený diferenciály takovým způsobem, že jako fakt se zahryzne úplně do toho asfaltu a vyjet. Pomáhá mu paradoxně ta velká váha. Jsem zvedavý, čo Filip povie potom, čo si dáme v tomto turbajsku štart. Ještě v tom nešiel a já mám taky trošku pocit, že toto, čo teraz tvrdí, sa netvrdím, že zmení, ale hodí do trošku inej perspektívy potom, čo raz vyskúša štart v turbajsku novom. Ale ako vrajím, vraťme sa späť k tomuto autu. Ja myslím, že môžeme kapotu zavrieť. Povedali sme si všetko. Je to Ferrari s 1000 koňami, je to masaker. Nič iné sa to ani nedá čakať samozrejme. 315 30 ZR 20 pneumatiky vzadu. Také isté pneumatiky máš na X5 s M-paketom. Môžeš mať aj dieselovú X5 v dnešnej dobe v M-pakete a bude mať 315 a ak sa nemýlim ešte k tomu 21, čiže ešte väčšie gumy. Čo si o tom myslíš? Že tu máme 1000 koňové Ferrari. Mne to přijde skvělý. To auto celkově působí velmi kompaktně, což jsem na něm chtěl pochválit, že to auto je opravdu malinký na živo. Je to malé auto? Připomíná mi rozměrama i designem. Nechci se nikoho dotknout, ale připomíná mi McLaren. Designem i rozměrama. Je to auto je velmi kompaktní a mně se to na něm líbí, protože na Ferrari F50, Enzo, když u toho stojíš, velké, to je to velká placka, klemánová placka. Tohle je vidět, že to je přijde sama pro sebe a že to auto opravdu je jako velmi kompaktní a myslím si, že bude velmi efektivní. Ještě jednu věc chcem podotknout, teraz když tu takto čupíme, lebo já jsem si to nevšiml doteraz, ale pozri se na sklon toho tej kapoty a toho spoileru. To vyzerá jakože naozaj brutálně, ještě v tom karboně, jak to láme úplně světla. Ty vole. Je to krásné. Mi to trošku až pripomína tie ducktaily na starých RS-kách, karerách. Ty vole, vidíš, jak to ide? Jo. Krásne. Ještě tu karbonovou štruktúru, ještě tu, jak sa to láme na tomto slnku. Kachní tlama je dneska hrozně jako populární všeobecně. No, ten predok tiež nevyzerá zle. A všetko samozrejme je tu skutočné. Každá vec, ktorá vyzerá jak otvor alebo diera, aj otvor a diera je. My tu máme radi diery na tomto kanáli. Nefalšované diery. No a myslím, že by sme sa mohli presunúť do interiéru. Tak Filip si teraz sadne za volant, pretože ja už som tam sedel. A ideme sa pozrieť na to, čo zaujímavé vieme nájsť v interiéri. Prvá vec. Kurva. Toto auto je karbonová, kompletná placka. Komplet celý monokok tohoto auta je z karbonu. Jsou tam ještě hliníkové rámy. Jsou tam hliníkové rámy, ale vlastně to šasi, na kterou ty hliníkové komponenty jsou namontované, je celé z karbonu. Karbonová škrupina, komplet karbonové dvere. Takisto zaujímavé, že například toto je taky matnější karbon, toto je taky lesklejší. Nevím ani čím to je. Páči sa mi například to, že keď jste seděli v tom galardi a jste viděli, že jsem chytil ten středový tunel, teda v Hurakáne, tak to trošku vrzgalo tu. Nevím, zkus to Filip ty chytit, to je úplně jak vytěsané z kameňa. Tak kvalita toho interiéru je úžasná. No, je to úplný masakr. Ferrari už velmi dlouhou dobu reflektovalo vždycky tu kritiku interiéru, kterou jsme mohli i my jakoby dělat u toho třeba TRK. Tak oni si to hrozně vzali k srdci, že budou dělat velmi kvalitní interiér, dělají. Tu v tom autě máš fakt pocit, taky jak v Porsche, že ten interiér je tak pevný, že taky to rovnako pevně bude i za 30 rokov od teraz. Říci, že za to může Luca di Montezemolo, který měl teď narozeniny, a to je prostě dlouhodobý šéf Ferrari, který může za všechny tyhle skvělé modely. Teď už jako se to táhne ještě jako s jiným managementem, ale všeobecně za tu kvalitu Ferrari, která prostě jako by vzešla úplně na vrchol, tak za to může tenhle ten člověk. To je fakt genius, který je od Ferrari celý život, ten může za tady tu kvalitu. A jsou to všechny modely i předtím, je to 599, F12, 812, všechno, do čeho si člověk sedne, i 430 má skvělý interiér. A? Jo. A kůže byla krásná vždycky v těch autech. Prostě i tom TR, sice tam jsou kupy, ty alfoidní věci, to tady není, to tady všechno jako by vyfrézovaný úplně na zakázku, proto auto úplně dokonalý, ale jakoby Graciano a převodovka, který zase měli v sobě to cukání a když to vidím, tak mi taky cuká. No, já to mám moc rád. No. Protože to přeřazení tam třeba u 430 tak už bylo za 140 milisekund, což je velmi rychlé přeřazení a zároveň jako z toho něco máš. To škubání to já jsem měl moc rád. To je prostě pro mě, já mám rád škubání všeobecně. A co si potom myslíš, že o SMGčka? To zase škube trošku moc. Já bych se asi, a škube to pomalej trošku. Tady, když se podíváš, pádla, konečně jsem spokojen. Lebo jsou namontované na tunely. Napevno, zůstávají napevno. Jsou z karbonu. Dlouhé krásně, čiže v jakékoliv polohe jich najdeš. Úžasný, prostě to je opravdu jako závodní auto. Já bych měl stejně radši hliníkový, protože si myslím, že se tím tolik neušetřilo a teď si jenom ten karbon je takový jako
působí jako plast, že jo, jako na dotyk, takže já bych radši hliníková pádla, ale je to úplně jenom jakoby věc vkusu, jinak to je úplně úžasný, neuvěřitelný ten startovací panel, jaký to má rozměr. Tady máme zase pozůstatek klasického manetina. Switch, no. Ano, to je prostě fenomenální. Tohle to tlačítko, tak to je klitoris. Já myslím, že nejdůležitější ovladač. Tak naštartuj to auto. Tady se takhle. Jsem zvědavý, či Filip bude vědět, jak naštartovat to auto. Tady kluč tam nemusíš dávat, to je jen prostor na to, aby kluč někde byl. Tak. Je na startu. Tak jsem první, komu se to dnes povedlo na poprvé. A víte prečo? Protože to podržal dlhšie. Keď to iba stlačíte, tak čo sa stane je, že auto sa prebudí ako k životu, ale asi tak, jak keď chladničku zapnete do zástrčky. Keď to ale podržíte dlhšie, naštartuje sa spaľovací motor. Máme otvorenú predná kapota alebo zadná? Přední kapota. Idem ju zavrieť a chcem ešte ukázať jednu vec, čo je docela halos, že tu nemáte žiadnu mechanickú kľučku, ale otvára sa dvere týmto tlačítkom. Samo sa to vypnulo, ako start stop, nebo teď sme na šťávu. No. Sám sa vypnul motor a on sa to tady hlídá. Rekuperace. To je něco, co je pro mě velmi... Pro mě je to nepříjemný v takovém autě. Já z toho slova rekuperace nemůžeme. Nevím, kdo to slovo vymyslel, kde, kedy, ale znieje to jak také nepodarené porno. Rekuperace. Ináš tvar tých dverí. Že tie dvere sú takéto organicky úplne tvar. Mňa by zaujímalo, koľko je cena týchto dverí. Sama o sebe. To bude... 3/4 miliónu korun. No, bude nejakých 30-40 tisíc, no. Tady, dotykovým. No, všetko dotykové, elektrické, krásne, vesmírne. Áno. Tantaradatatatá. Uhú. Takže pozrite sa na túto brutálnu karbonovú štruktúru. Filo, ja myslím, že by si mal prísť sem a pozrieť sa na niečo. Je tu niečo docela zaujímavé, také skoro až akvárium, alebo neviem, ako to nazvať. To vyzerá jak to srdce od Ironmana. Niečo mal v hrudi. Tak tohle Magnety Marelli. Dodává nám to dobroty. Už jenom název Magnety Marelli nám Race připomíná magickou nespolehlivost. Ale vieš, čo je halos za tým, že tá idea je, že presne jak si na tých starých klasických superšportoch mal pod plexi zadný motor. Rozdielovač Magnety Marelli a znaky. Ale čo chcem povedať je, že tieto talianské superšporty Lamba Ferrari bol stále známe tým, že si prišiel dozadu a si z toho plexi videl motor. A oni to dali pod plexi. Ten elektrický, akože nejaký akože pohon, že tá idea za tým je tiež, že pod plexi máš vlastne to, čo poháňa to auto dopredu. Mne sa to páči tiež. To som tým chcel povedať. Klasický rozokorza. Tohle sú nálepky, ktoré sú na všech i klasických Ferrari, takových tých novodobejších. Tady vždycky je napsaný odstín barvy, kód, jak sa tá barva menuje a tohle je vždycky nalepeno. Mělo by to byť podobný štítek nalepen i třeba na tom TR-ku. Mal by byť. To isté majú aj Porsche-ky, majú stále pod prednou kapotou tú nálepku s číslami, kódami seriem, podľa ktorých ty vieš presne zistiť, aká je špecifikácia auta, ako bolo nakonfigurované, barvy, koža vnútri a kadečo. A vlastne u Porsche to je tak, že ak tie auta nemajú tú nálepku pod kapotou, tak je tá hodnota toho auta oveľa nižšia. Ferrari bez nálepky nekupovať, jo? Už vôbec nekupovať, když je tady Rosso Corsa a Lucky Nero třeba. No. Originálny odstín vždycky a samozrejme ideálne nalepovaný auto. Poď sem. Nádhera. 550 tisíc eur dáte za auto. A zadrhnete si kus karbonu, si môžete utrhnúť. A dajme na to akože takýto trošku. Kus podívej, takhle ze spoda, kde mám prsty. Ty vole. Takhle si podívej, no. Odsuď to za. No. Takhle, podívej, můžeš si utrhnout kus. 16 miliónového Ferrari odtrhol kusok Ferrari. Pre tých ľudí, ktorí náhodou nevedia, Ferrari bolo vždycky známe tým, že ich finish lakovania nebol úplne najlepší, povedzme to tak aspoň v dobrom. F40-ky boli známe tým, že kvalita laku bola taká, že ste takto vedeli k autu prísť a skrz lak vidieť tú karbonovú štruktúru. Nebolo to naschvál. Jasne. Že Taliani si povedali, my dáme tenkú vrstvu laku na auto, aby bol vidieť karbon. Oni proste robili tak, že ten Talian v jednej ruke drží espresso, pije prego a je šťastný z toho, že auto a s druhou rukou to takto strieka sa rehoce na svoju kolegyňu, ktorá si nahajzli vetra v ľajstre. Klasickí Taliani a vlastne tuto vidíte, že sa absolútne nič nezmenilo. Karbonové komponenty na Bugatti sa vyrábí v Českej republice, tak sú kvalitní. To by sa stalo, povedzme, v Porsche v Nemecku, ak by nejaké auto vyšlo takto a by to niekde Nemci videli takto nastriekané Porsche. No, pravdepodobne. Tak myslím, že veľa ľudí by prišlo o prácu. Vznikla by panika, pretože už tých aut vyrobili takové množstvo, než si toho všimli. Yeah.
asi by se vám pravděpodobně hlavně. Ale jinak pozdě s hajsem, Ahatu. No, vidíte tuto hranu, jak to je úplně, hrana. Že Ahatu, jak to je dokusané úplně. Tlak v ploše je opravdu nádherný. Jde spíš o tu neochotu to auto jako dodělávat do těch úplně nejzručnějších. Ale ono to není neochota, lebo to není, lebo... Oni to nedokázali, ale přesně ono to není zásadní pro to auto, to je prostě jako fakt sportovní nářadí a oni to tak vyrábí a díky tomu to má takovou popularitu. Tak jako, ale treba to chápat. Ale co je důležitější, jestli ta člofíka, alebo poriadně dolakovat Ferrari. Slyšíš ledničku, to znamená, že jsme na startu. Tento zvuk, co počujete, že tu něco hučí, funí, to znamená, že mikrovlnka je zapnutá. Tu máme takýto Werkzeug Ferrari, HPZ-ka, nápis Monza. Tu s týmto sa otvára kapota, tu sa dáva do ostrekovačov voda a veci sú také plastové. A ináč musím ešte povedať, že sa mi strašne páči to, jak svietia tieto svetla. No a samozrejme, takýto brutálny znak vpredu na aute, na tejto červenej kapote, či jak to nazvať, to je úplný masaker. Napíšte vy v komente, čo si myslíte, ak máte nejaké otázky na to. Filip si bude komenty čítať a aj vám odpíše. Povedali sme si o tom aute všetko, čo sme si povedať mohli. Čo urobíme teraz týto chvíli je, že samozrejme ideme zistiť, jak to auto naozaj jazdí. Dáme si pás, takže... Ty vole, to zvuky. Ešte chcem ukázať jednu vec. Tuto na volante, keď takto kliknete, tak si viete prepínať režimy. Tu sme v race režime, tu sme v hybridnom režime, tu sme v režime komplet elektrickom, manetino, a tu máme potom manetino switch, ktorým si samozrejme prepíname režimy, zavrieme okna. Nebudeme tomu nejak nakladať, pretože motor je studený, ako vidíte, teraz sa nám vypol do asi nejakého tichého hybridného režimu. Máme háčko. Toto je také hybridu. 550 tisíc eur, alebo 16 miliónov českých korún. Tak sa poďme pozrieť na to, ako to auto ide. Dáme tam 6, 5, 4. Čo si myslíš o tom, jak to rajdí? Tak není tam ten škubací zážitek, ale tady je zážitek z toho samotného tahu, který je neuvěřitelný. Ale... Ty jsi viděl, kolik jsme šli? 285 plus minus. Ale ty nemáš pocit, že tolko jdeš. Ne, fakt to, jako, že to hrozně jako fakt jede. Ako absolutně víš, že jsem mám pocit, že jde možno 180. Super, fakt je to, vole. Fakt je to úžasný. Fakt je to 1000 koní, 2000 koní. Když měl 1000 koní Veyron, tak člověk se úplně jakoby, z toho měl hroznou autoritu. A tady těch 1000 koní působí jako hrozně samozřejmě. Hej, že vůbec není to strašitelné, jakože. A i hlavně ten pocit, je to turbomotor, ale je taky velmi lineární ten nárast, že? Nemáš pocit, že to je turbomotor? Ty vole. Fakt skvělý. Čekaj, to my jsme na hranici, či ty to jsme, co se tu děje? Ty vole, my jsme, neříkaj, jsme za 3 minuty dojeli na hranice. Je to možný? Nemůžeme být na hranici. Co proto ty auta jsou pozastavované? Nevím, no tak asi ty nějaký kokot jezdí rychle. Ale pozri se, jedna věc, co si musíme o tom autě povedat na rovinu, a to jsem si já uvědomil i v tom Lambe 900 koňovom, že já jsem jako nemal strach. Tebe to budí taky ten rešpekt, ale je teraz dobrý, jak jsem zatočil, hej, tak jsme taky, že panika. Ale jako co se týká toho výkonu, víš, a ty hlavně na sedadle spolu, já se není to jako, že... Ne, neděsí tě to. Na to, jak šíleně to zrychluje, tě to neděsí, ale to zrychlení je opravdu jako rapidní, to je... Maskuje to, tieto novodobé auta tak maskujú tú rýchlosť neskutočne. Cit v riadení skoro žiadny. Vieš, keď sedíš v nejakej GT3 RS, tak to auto sa chveje celé, ty cez zadu, cez volant, cez všetko cítiš, jak to auto žije. A tu je takéto nejaké, také akože... Díky tomu klame tou rýchlosti. Ja som ale viac vzrušený z toho pocitu, že sedím v pol milióne eur, než z toho, že to má 1000 koní. Ale je to opravdu zážitok. No, tak to... To zrychluje, protože to, ta věc zrychluje opravdu. Král. No. Znám tu keca niekto do toho. Ty vole, nechceme navigaci. Počkej. Hlasový ovládání, řekni mi drží hubu. Navigation off. Možná už dechla. Netuším vůbec, co se děje. Ty vole, ale jakože
poslouchá to zvuky, jakože... Zvukově, to není vůbec Ferrari. To jsou turba, elektrika, divný jako kombinace zvuků. Tak hlavně si představ nějakou F50 s výfukami tuby a prostě něčím, víš, tak to je úplně... Ne, tak ta 812, jak tam přijela, to je zvuk Ferrari. Ano, ale my bychom mohli jakože 305 v tomto dať, ten motorkar se na nás trase tlačit zadu. Kámo, to je... Som točil to 900 koňové Huracán, preplňované. Keď to porovnáme, ten Huracán mám pocit, že bol trošku väčšie peklo. Ale nič, vymeníme sa, bude Filip teraz zavolať a uvidíme, čo povie Filip. A jak to budem ja cítiť, to si radla spolu jasa, ale... Tak nie je to špatné. Režime nejak divne to radí, ja preradím, potom to auto preradí samo, ako je to také nejaké. Brzdy majú strašne divný pocit. Teraz, jak som brzdil, to bolo také... No, tak ty pneumatiky asi nejsou ešte úplne zahřáté. Ne, to boli brzdy, pocit v pedáli. A brzdy byly tak nepříjemný, protože jsme jeli opravdu hodně rychle, ono se to fakt nezdá, ale ono to auto, musím říct, že je i velmi dobře odhlučněný. Je, ale že pocit, 260... pocit v pedáli byl taky... Jo? Jako měkký nebo... Ne, taky mrtvý. Mrtvý. No. Nic som necítil, jak by si prostě o stěnu pritlačil nohu, víš, že taky, že nic si necítil vůbec. Žádná odozva. Ale tak ono to má tu rekuperaci, jak ty to voláš, tu brzdiacu, takže myslím, že to bylo kvůli tomu. Ako za mňa pocit ako super, no. Ty vole, ale akože tie výjazdy, takéto zničí rýchlosti. Jede to samozrejme. Ale mne sa páči, ak to turbo začne tam akože svišťať, ako toto sa mi pozdáva celkom. Tady pred námi parkovište. Dáme si tu krásnu otočinku. Otočinka. A rejt to má dobrý, ako? Rejt to má dobrý, o mnoho lepší než Abarth. Je tu rýchlosť. Tak maskuje rýchlosť, že ako myslíš si, že je 180 a 280. No. Zvezeli spolu, jestli to tak je. No. Ještě jsme zapomněli říct, že testujeme Assetto Fiorano verzi. Ano, že to má úplně ten pak karbonový komplet vlastně a Fiorano. O 40 kg lehčí než ta normální verze, díky tomu paketu. Ještě je verze Spider. Ale musím úplně jednu věc, co trošku chvejím. A nemyslím si, že to je z toho výkonu, ale je to taká asi kombinácia všetkého, že fakt je to masakr, jakože auto. Ta ruční verze se vypne automaticky. A já myslím, že se vypne automaticky. Máš jednotku, manuál, dobré, jsme v tom. Takže? A rejs mi tam spadnul, to je náhoda. Já jsem ani nerozmýšlel nad tím radšej. To se stává občas. Na koloběžce, ty vole. Nebudeme já radši ani nič hovoriť. No, zatačí to dobrý, že? Ja som ako mal trošku rešpekt, ale nemá žiaden rešpekt, takže... Ináč, teraz v tom rejsi to auto aj znie inak. Jo. Že je hlasnejšie, akože ten motor... Aké sú prvotné pocity? Moje pocity sú lepšie než tvoje, pretože ja som rovnou proste zapnul rejs mod.
jsem úplně si ani neuvědomil, v jakom jsme režimu. Ono to opravdu normálně jako vykloup, že to auto teď v tom race modu to dovolí pravý úhel jako v driftu, takže to jako nechceš s 1000 korunovým autem. Chcem. Co hovoríš na brzdy teraz, keď si stlačil ten pedál silnejšie? Je to také... To ešte nebylo tak, že bych to dokázal úplne hodnotiť. Doufám, že sa tady budú moc otočiť, že to je moc neznáme. Ale jak to zatačí, že? Super. Jako to řízení není, že by se ti vracel volant pod rukama, že by tam byla nějaká jako ostřejší komunikace, ale není to vůbec špatný. Riadení není to, že bych ho kritizoval. Není komunikativní to riadení velmi, ale je presné, brutálně. Brutálně presné. Já jsem jel úplně nikam do prdele, nejdem nikam nakupovat, ty vole. Takže plip. Ano. Ale to jak to radí? Škubne pri radení každom je docela... Je to lepšie. Co pojdeš na brzdy? V týhle rýchlosti žádný brzdy nejsou dosť dobrý, tak bych to řekl. Na druhej strane sú to tie karbonové brzdy, možno, že musia byť zohriaté trochu, aby fungovali lepšie. Určite, to auto celkové, kde sa s tým človek žije. Možno sa tie brzdy trošku zohriali, že už to lepšie akože... Ja bych na ne nemiel moc kritiku, pretože si myslím, ja som akoby zvyklý brzdy brzdama úplne bez posilovače, třeba z formule, takže mne naopak to, že nejsou přeposilovaný, mne to naopak ako vyhovuje. Mne skôr ide o ten cit, že je to také, že... Cit tam? Nie. Cit tam úplne není, je to zapnuto, vypnuto. No. Ale ono to vlastne docela chceš. Protože ty jedeš 280, 300, 320 a ty prostě, když potřeš rychlou reakci, tak to tady fakt bude jako v tom autě. Není to tak pohodlný, ale přece jenom jedeme v 1000 korunovém autě, takže já bych to jako na to kritiku moc jako neměl. Pozri se, je to určitě i věc zvyku, já len hovorím, že ty prvotné pocity, víš, že je to jiné, než... Myslím, že třeba na ježdění po nějakých okreskách, po mokrým lese, kde potřebuješ dávku a brzdy, tak tohle auto bude poměrně dost jako nebezpečné. Vy si to představíte, až teraz si povedal, že jaký by toto bylo na mokré volovky, to by muselo být jakože docela masakr. Super, jako mě by to přišlo zajímavý, ale tohle má společnost formulí. Zapnuto, vypnuto. Hej. Plyn, brzdy, zapnuto, vypnuto. Jo? Tady nic nedávkuješ, tady prostě brzdy vypnuto, zapnuto, plyn. Jako pro mě Ferrari s takovýmhle zvukem, s hybridní technologií v žádném případě není. Ale každý, kdo si to pořídí, tak jako se může hodně rychle povozit. Jako málo v čem. A je to samozřejmě velmi komunikativní a hlavně, když jsme se bavili o Chiron Sport, bavili jsme se o Veyron, tak za prvé ta auta stojí několik milionů eur.
a za druhé tohle auto má 1600 kg. Dobré, ale teraz já ti dám argument. Porsche. Ne. Já jsem jazdil na tom Performante s kompresorom 900 koní. To máš 250 tisíc za Huracán a 50 tisíc za ten kompresor. Hej, ale ještě můžeš mít R8, kterou koupíš za 150 tisíc a najdu ten kompresor za 50 tisíc. Tady nejde hlavně jako o to číslo, o ty koně, ale tohle auto je nastavený určitě někde na Fioránu. Na ty časy, aby na to ty bylo časy, prostě. Na Nürburgring a na Monzu a na Fioránu, když to člověk vezme na okruh, tak to auto, teď jsem tam dobržďoval trošku do zatáčky, takovýhle věci. No, to se ani nehne, to auto tak. Má absolutní stabilitu, takže jako technologicky ten podvozek, jako to, že to má někde jako... No zvládá to těch 1000 koní, prostě je to postavené na to, aby to těch 1000 koní dalo na tu cestu. Proto jsem chtěl říct, že ty argumenty, jako že dáš někam kompresor tohle, já jsem neřídil to auto s tím kompresorem, jak si řídil bez ty. Problému. Ale Ferrari 430 kdysi Novitec upravoval na 707 koní a to bylo úplně znehodnocený, zničený auto. Tam prostě i tu převodovku museli upravit software, aby řadila pomaleji, protože prostě kdysi dávno ještě ty úpravy na ty kompresory, já to moc neuznávám, protože tím znižuješ maximální otáčky, ale rozumím tomu, že někdo chce nějaký extrémní výkon, je to trošku dětinský, protože většina lidí neumí perfektně řídit ani 200 koňový auto a řeknou mi o E46, M3 mi nedávno jeden mladý kluk řekl, že to je na něj pomalý, jo. Tak jako já bych jenom chtěl říct, že si myslím, že neumí správně a dokonale rychle řídit ani 318. Je dobrý umět zvládat a špičkově jako ovládat to auto, který jakoby má nižší koně a v něm být rychlej. Nacpat si hned ze začátku do všeho 1000 koní je prostě blbost. Tohle auto by si správně měl koupit někdo, kdo jako už umí dost dobře jezdit, ale myslím si, že někdo, kdo neumí skoro vůbec jezdit, se v tom sveze jako strašně rychle a na určitých rovinkách díky tomu manetínu, díky tomu nastavení komfortu všeho můžeš dávat plnej plyn, když neumíš vůbec nic, tak prostě na prázdné dálnici se prostě svezeš. Co Filip chce povedat je, že pokud to máte v těch normálních režimoch, tak by to klidně mohla sedět za volantom aj žena, moja mamka povedzme a úplně v pohodě, prostě jak si zvykne na to, že sedí v placké karbonové a jsou tu určité jakože... Aby jsme se mohli bavit, tak jsem zapnul tramvaj. No, tramvaj. Mikrovlnka. Teď máme 220 koní a plný. Ale jinak počkej, to není vůbec zlé. Ale pojď, ale jinak jako zaš, teraz máš úplně pocit, že jsi v ufy. Jasně. Ještě v té placké karbonové. Víš, čeho mám strach, že jsem blbě nastavil, že dám plný plyn a že se připojí ta 750 korunová věc a náma, že to mnohem vystřelí a jako to zrychlení pak je poměrně rapidnější, takže... Je to také, že se člověk musí jako keby pochopit, co to auto, jak funguje, lebo má jako keby také... Líbí se mi nejvíc ty diody, to je pro mě jakože červený diody. A halos je, že na konci dali tu modru. A na konci ta modrá a teď to syčení do toho začne. Hej. A začne se to jako fakt chýbat, jakože zrychlení, který znáš, já nevím, z Tesly, z Taycana, no. Věcí, tak se tady najednou začne projevovat k tomu šílenému 4-litru, který sám o sobě samozřejmě extrémně silný. Tak plný plyn, plný elektroplyn, máme 100, plný plyn, elektro. 105, 110, 120. Počkej, či to bude mít nějaký obmedzovač elektrický? Zkus? Ne, to nejde zkusit, to musíme zrychlovat až do Polska. Tak to normálně, to má úplně plný plyn. Fakt? No teď 141. 141? Jo, kam, má to obmedzovač, takže, na 140, takže obmedzovač na 140. Takže v elektrorežime je obmedzovač na 140 km za hodinu. Super. Teraz jsme tam dali rejs, sedmička, zkus podradit. To je na německé dálnici. To je pravda, no, že policie na německé dálnici. To mám na německou zemskou policii. Jsem vůbec nevíkladný. Tak co robíme v této chvíli? Dáme race mod. Jdeme do piče. Fakt? Jo, čum, nezapírej nic. Ty vole. Jsme v prdeli. Nazdár. Myslím, že test SF90 je úspěšný, jako vydává to zvuky. Divný zvuk. Ale jako auto len
pre ten pocit, fajn, to vyvolává všelijaké pocity. Ale vůbec nechápu, že jdeme ve Ferrari. Vůbec. No to je pravda. Ale fakt je to UFO to auto. A teď mám chuť s tím, je tak, tak jako výletový, víš, tak jako... Je to také auto, ale že musím ještě povedať jednu vec, že až tak ťa netlačí k tomu, akože dávať palby, tak by som to povedal. Lebo keď sedíš v takom GTR-ku, ty vole, tak Nissan GTR, to proste to auto stále do teba podjebuje, že proste, vieš. A toto je také, karbonové UFO, no? Čiže také zvuky, vydáva. Tak dneska mnoho lidí zbohatlo v IT a v technologii, třeba jako úplně jako typický fanoušek do Ferrari si myslím, že se to úplně kupat nebude tenhle ten model, ale za to si myslím, že to má novou klientelu. Ľudia, ktorí vedia, ako má Ferrari znieť a ako jazdia napríklad nejaké atmosférické brutality, čo samozrejme ja s Filipom vieme, tak vám musím povedať, že to auto je trošku taký sterilný nástroj. Filip tvrdí, že to tak musí byť, pretože to auto má 1000 koní Ferrari. Ja vám ale poviem, že ten Huracán okompresorovaný 900 koní je proste Huracán, čo má 900 koní. Absolutne není premotorované, to auto nemá veľa výkonu, motor, podvozok, všetko to stíha a je o mnoho zrušujúcejšie než toto, tuto vám viem povedať na 100%. Takže ja nechcem toto auto nejak hejtovať, ale je to taký trošku sterilný nástroj a asi, jak povedal Filip, je to pre takú generáciu mladú technologickú. Ja by som asi moje peniaze dal do Huracánu s kompresorom.